Vždyť pocity nafouklého břicha je příjemné v každém věku. Á, nová kabelka. Ne, staré trápení. Cítím se nějak nafouklá. A skrýváš to. Dej si denně aktivy a uvidíš. Unikátní Bifidus Actiregularis totiž přežije průchod kyselým prostředím žaludku v dostatečném množství. Tím Activia pomáhá zmírnit pocit nafouklého břicha. Aha, vypadáš skvěle. Cítím se skvěle. Activia. Každý den pro zažívání v pohodě.